V české zóně měli jsme dílničky taky, zase teda trošku jinačí. Tady to máme, aby to bylo spojené s těmi řemesly, ale zase měli malování na sandry, nebo z vařeče, panenky, panáčky. Jako, ono to taky není jednoduché něco vymyslet, když ta dílnička je zafáně. Jak se říká? Mrteček je malinký, on je duše živý, opravdu, tak asi tak polovičtí. Tak šel za ježečkem, který vlastně těma bodlinkama posloužil jako takový kartáč. No. Od jara už začnu s Nikonem. Děláte videjka. Tak jste šikovní. No já vím, no já taky vždycky než to zpracuju. Ano, protože si to můžeme doma. Thank you.